Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešní hra se jmenuje Faster Than Light. Ano, je to taková vesmírná střílečka, by se dalo říct. Tuto máme jakési plány, můžeme si je udělat podle sebe, prostě jako chci vypadat. Tak tady ten se budeme dát třeba Filip. Tak, ježiši, co to bylo, sakra? Teď já nemůžu najít myš. Ok, jo, dobře. Ok, potom tady to nám dáme, bude se jmenovat Marty. Ne Marty Z, ale Achio. Podíváme na jako klávesnici. Ok, a tady tebe, já nevím, jak se budeš jmenovat, třeba Sotasek. Tak, Sotasek, dobře. Měl by to být správně. Takže, začneme na easy. Já jsem slyšel od ostatních, takže to je velmi těžká hra. Přejmenujeme si loď, bude se to jmenovat LP loď. No tak to snad to bude stačit, takže start, continue a takže jump asi. Ano. Tak, půjdeme sem. Tak. Pane bože, já jsem zapomněl rozestavit ty, dobře. Pane bože, Marty, ty jsi největší šílenec. Ty půjdeš, prosím, já nevím, jak se to ovládá. Aha, takhle, jsem se teďka spustil, takže a tady to jsou, předpokládám, že, já nevím, co jsou štíty, sakra. Štíty. Engine, tak ty to nebudou. Tak to je to určitě. Satasku. To musí být na svrdý, ale... Takže jump a jedeme dál. Jedeme sem. Tak. Doufám, že bude souboj už, já se nemůžu dočkat. Ano, je tu souboj. Takže, nevím, asi dáme tady to. Tak, pauza. Pane bože, já nevím, jak se s tím střílí. Omluvte, ale jako já opravdu nevím. Ale musíme někoho dát do zbraně. Ty seš Marty tady vlastně. Takže... Střelba. Takže nabijeme to tak a... Nemám power, dobře. Makej, Marty, makej. No tak, musíme to dát. Já nevím, jak se bojuje. Tak. A fire. Jak se bojuje? Jo, takhle. Sem. A boom, pane bože. Já jsem úplný amatér v této hře. Já ji hraju poprvé samozřejmě, takže... Protože tady to jsou nějaký ty miny, ne? Jako to... Tyjo, já mám autofire a uvidíme. Hodky. Hej, pane bože, já jsem úplně hroznej. Jako co to je za loď? Pane bože. Jo, jsem... Autofire. Tak střílejte, ne? Nebo jako já nevím, pak co to vůbec je. Sakra. Co to je? Já vůbec neumím nic v této hře. Předpokládám, že takhle se bude střílet. Takhle. Ale jakože... dobře. Toto bude velmi těžké. Caps. A jako co to má sakra být? Mám se za menší střih, bohužel. Já jsem zase quit. A tu jsem to vypnul, prostě jsem to vypnul. Takže kvůli tomu teď se mi to načítá. Ach jo. Ježiši, já vůbec nemůžu střílet. Jak by jsem mohl střílet, kdyby jsem to uměl, tak to úplně na pohodu dám, ale jelikož to neumím, tak... Doufám, že nebudete mít nějaký ty černý pruhy po stranách a já si dám full screen. Dobře, toto vynecháme. Continue. A já sakra vůbec nevím, co mám dělat. Jestli pak to někdo ví, pane bože, tak jako...
Já si doprošuju, aby to někdo mi řekl. Tak Marty, jako já nevím, co tady... Teda ty jsi Sotasek. Sotasku, jako a Marty. Co to je? Weapons. Tak takhle a předpokládám, že se takhle bude střílet nějako. Nebude se takhle střílet. Tak jak se bude sakra střílet? Střílejte farte. Mara. Ach jo. Dobrá, toto se asi nepovedláme restart. To bude velmi dobré. Tak. A pojedeme teda sem. Tak. A bojujeme proti Attack the Pirates. Super, teď už by to mělo snad jít. Takže toto dáme. Marty, ke zbraním, Sotasku, ke štítům. OK? Dobře. Tak. Já vám dám. Marty, makej, musíme střílet, už nás pálí. A budeme střílet do zbraní. A už jak se to ovládá. Tak, pojďte sem. Teď dáme tam to tok, ne? Nebude vám to vadit? Jdeme na to. Rychle. Ne, to nebudeme potřebovat. Nemají zbraně a už je zase nahodili, tudíž já jim štíty zničím. Yes, trefa, ale trošku jakože asi blbě. Nevím, co to je. V každém případě je to zajímavé. Opravdu zajímavá hra. Toto je Faster than Light a je to velmi zajímavé. H2O jim dám. Já jim dám. A oni to budou muset teoreticky. Oni to budou muset opravit. Než to opraví, tak já jim zničím mezi tím totok. A zničil jsem celou loď. Tradá, moje první vítězství. Dobře, OK. Tak, jump. A skočíme sem. Tak, tato hra... Slunce, tudíž... toto je špatné. Ježiši, H2O, kyslík. Jak jsem nemohl zapomenout, pane bože. Takže, Marty, ty tam... Marty, prosím. Ne, tebe nemůžu. Sotasku, běž tam. Utíkej, máš... Vidíte, oxid. Rychle nám klesá vzduch a jelikož... Pan Sotasek... Tak, sakra! Kurňa! Tak jim budeme jít střílet sem. A dáme ještě jednu šočku. Ha! Boom! A rychle, Sotasku! Sotasek nám umírá! Pryč! A sakra, hoří na celé toto, takže... Já mám takový divný pocit, že dřív prohrajeme, než aby jsme... Sakra. Pane bože, to mě zajímá, jak tady to zvládnu. Tak já to zkusím jako zhruba rozbít. Tak dobře, hlavně, prosím. Pryč, pane bože Filipe. No. Marty nám umřel, teď už jsme to jo my dva, tak pojď Sotasku. Sakra, Kurňa, tato hra je velmi těžká. Jsem čekal, že bude jednodušší a právě umíráme asi, jo, umřeli jsme určitě. Dobře, Filip umřel, už je tu jenom Sotasek. Zkus to udělat, ale pochybuji, že to děláš do pár sekund. Takže dámy a pánové, toto je hra Faster than Light, toto byl náš první pohled a doufám, že bude hodně pozitivních komentářů, protože to se ovlivní v tom, jestli pak udělám další další pohled ze hry. A zatím lidi, čus!